Českomoravský pohár v rally pokračoval svou čtvrtou částí v okolí města Chrudim, konkrétně soutěží s názvem Auto in Rally Železné hory, která před lety navázala na rally Pardubice. Tak rally Pardubice má základ v ročnicích, které se vodily v roce 1974 a 76. A vlastně tehdejší zřejmě organizátoři to po těch letech probudili k životu a povolali mě do organizačního týmu, takže jsme pokračovali třetím ročníkem a uteklo to letos už 16. ročník Železné hory. Železné hory, protože jsme z Pardubic, rovinatých Pardubic, museli tu soutěž stěhovat za členitými rychlostními zkouškami, takže změna názvu, ale moc jsme se prostě od toho centra nevzdálili. Pro posádky bylo připraveno téměř 70 ostrých kilometrů, koncipovaných do 3 měřených testů, kdy se každý jel 3x. Poslední 3 roky se vykrystalizovala podoba té trati, kde máme hezkou 10-kilometrovou rychlostní zkoušku a vlastně začínáme takovou volnější, kdy se ty posádky rozjedou a na závěr ta poslední třetí rychlostní zkouška je trošku víc členitější, užší vozovky, je tam šotolina, takže proto si myslím, že je to poměrně oblíbená kombinace. Jedním z plusů soutěže je perfektní místo pro servisní zónu v místních kasárnách. Chtěli jsme posádkám nabídnout něco víc než mokrou louku, takže myslím si, že hezký prostředí pevného asfaltu. Spolupráce s armádou na výborné úrovni, samozřejmě jsou tady opatření, protože je to v plném režimu vojenském, takže ty opatření jsou přísná, ale respektujeme je. Na start soutěže se postavila necelá stovka posádek. Do Chrudimi přijel i obhájce titulu Českomoravského poháru v absolutním pořadí Michal Černý. Na předchozí radomské rally musel odstoupit z prvního místa kvůli technické závadě. My jsme měli na 5. rychlostní zkoušce problém technický, kdy nám odešel diferenciál a nemohli jsme pokračovat dál, takže jsme soutěž z prvního místa museli ukončit. Před Železnými horami vedl Černý v absolutním pořadí jen těsně před svými pronásledovateli, například polským jezdcem Janušem Lelkem. Jezdec si byl vědom toho, že potřebuje dokončit a bodovat. Já mám pocit, že tady si startujeme po 7. nebo po 8. Dvakrát jsme tady měli nehodu, tak doufám, že letos to bude dobrý. Myslím si, že jako máme to rozjetí dobře, po prvních 3 rzetách vedeme, máme nějaký malý náskok, tak uvidíme, pojedeme trošku hlavou a uvidíme, jak to dopadne dál. V absolutním pořadí se hodně vysoko pohybuje i tento krásný klasický Lancer. Pavel Gajar nejede kompletní pohár a proto nechce bodovat v celkovém hodnocení. Většinou se pohybujeme, když jsme na soutěži kolem 3., 4., 2. místa. V celkovém soutěži jakoby se nebodujeme, protože nechci klukům, kteří jedou celý šampionát, brát body. Gajar absolvoval Železné hory s náhlou virózou a tak pro něj závod nebyl zrovna procházkou růžovou zahradou. Hned první sekce přinesla pár horkých chvil. Na 3. rzetě jsme byli 2x venku, jednou v lese, jednou v plotě, takže ztráta 20 vteřin, takže se pohybeme někde kolem 5., 7. místa. Výlety mimo trať se naštěstí nepodepsaly na vozidle, ale... No spíš na psychice, protože při prvním výletu jsem to chtěl dohnat všechno a tím pádem přišla druhá chyba. Na Železné hory má Pavel Gajar jednu zásadní vzpomínku, a to konkrétně z roku 2009, kdy bylo toto krásné auto čerstvě postaveno. Historie je taková, že první soutěž byla hned špatná, protože auto šlo přes střechu, takže se dělalo celý znovu a pak už takový soutěž jakoby na rozjezd a pomalinku se šplháme popředím nahoru. Rychlostní zkoušky Železných hor opravdu hodně prověřily připravenost posádek. Střídání rytmu a dokonce i několik různých povrchů od rychlého nového asfaltu přes rozbíječku a štěrk až k šotolině, to byla velká zkouška pro nejednoho jezdce. A přesně taková má rally být.
Zkoušíme auto, aby nám vydrželo. Zatím všechno funguje, trošku nás zlobí servo a pneumatiky jsme dali úplně špatný, takže bojujeme, ale potřebujeme hlavně dojet. Máte co na sedišti jiného teda? Ještě něco máme, není toho moc na výběr, protože jsou ty podmínky takový hodně divoký, každý kousek cesty jiný, takže uvidíme, no. Hodně ostrý úzký kit, který má pod kapotou 240 koní, vídáme na tratích Českomoravského poháru už celkem dlouho. Auto ale dokáže neustále něčím překvapovat. Zábavný auto pro nás. Sice je to zlobivec, je to takový vymýšlivec, pořád vymýšlí nějaký drobnosti, na kterých ztroskotáváme na soutěžích, ale je to fakt jakoby hračka, že se s ním bavíme dobře. Tak trochu svůj závod si na Železných horách uspořádala dvojice hodně rychlých škodovek. Jak Josef Urban, tak Petr Kolář se většinou umisťují absolutně hodně vysoko. Panuje mezi nimi zdravá rivalita, ale možná se nic nemá tolik přehánět. Hned na první RZ opustil tabulku s oficiálními výsledky Josef Urban. Na vině bylo nejspíš příliš velké nasazení podpořené i přátelskou sázkou. Byla tady nějaká vsázka mezi dvouma posádkama Pegas a Multies Racing. No a my jsme zatáhli hned v první RZ natolik, že asi trošku byl převodovku nebo něco, ale oni to spraví, kluci, oni jsou šikovní, aby jsme Pegasovi ještě mohli trošku zakouřit. No, převodovka souvisí s náma asi, že se tak snažili, až to hnedka utrh v první RZ, že jo, takže kluci přemotivovaní snad to teďka dali dokupy pořádně a už budou tahat. Těšíme se na to, jsme tady kvůli nim ostatně. My jsme si to v podstatě rozdali tak, že bude každá RZ samostatný závod, že jo. Možná si vzpomenete na to, že Petr Kolář v naší poslední reportáži z Radoňské rally hovořil o tom, že už žádný závod letos v plánu nemá. Ale jelikož Jarmil tady slíbil, že přiveze do Radouně LRu a přivez tam nějakou vydechlou tisícovku, že jo, která mu zdechla po třech RZ, tak jsem mu řekl, jak mi strašně zklamal, tak se nad sebou konečně zamyslel a teďka přitáhl LRu, jo. Takže to byl pro mě důvod, že jsme ji vytáhli zase jakoby z muzea. A chceme si to tady rozdat regulérně. Ale taky kamaráde, zadarmo mu to nedáme, že jo? Takže my taky zatáhneme teďka. Jopejme. Cílovou rampu nakonec neviděla ani jedna ze dvou žlutých škodovek. Dokud ale obě jeli, bylo opravdu na co koukat. A jak se říká, když se dva perou, třetí se směje. No tak víš co, já to řeším takovým stylem, nechávám je bejt. A buď se nějak vymlátí sami, nebo prostě říká, čekám na nějakou vhodnou příležitost, no. Že mám o něco slabší jako techniku než oni, že jo, ale jedu prostě, no. V průběhu rally jsme s kamerou nahlédli i do dispečingu, kde na plné otáčky pracoval i ředitel soutěže Marek Šimík. Takže se nám podařilo vybudovat ze společnosti Radio King dispečing, na který musím říct, že jsem hrdý, protože daleko klidněji máme přehled o tom, co se kde děje, můžeme řídit tu rychlostní zkoušku i navzájem, sladit časy se skupení, po případě výjezdy ze servisu, takže se nám v posledních letech vždy podařilo držet harmonogram, ale co je nejdůležitější, že prostě zajišťujeme pro posádky bezpečnost, takže víme velmi rychle, co se kde odehrálo a dokážeme dát pokyn, aby příslušné složky ze startu rychlostní zkoušky konaly tak, jak mají. Další posádkou, která se letos účastní většiny závodu Českomoravského poháru, je Václav Hlavatý s navigátorem Tomášem Šmídem, kteří na předchozí radomské rally nebyli zcela spokojeni se svým výkonem. Tak udělali jsme nový rozpis po posledních soutěžích, vypadá to teď po třech vložkách, že V na tomu lepší rozumí. Myslím si, že nejedem úplně pomalu, ale asi je kam zrychlovat. Historický Opel Kadett nepatří zrovna mezi nejrozšířenější vozy v naší krajině. Dva se nacházejí v garážích Hájek rally týmu a jeden momentálně brázdí tratě Českomoravského poháru. To je postavený námi, to nemá historii, je to vlastně přivezený zvenku z Německa, jakoby civilní auto a přestavený na závodák. Tak je to zábavný auto hlavně, jako já s tím úplně všechno neumím, co bych se měl mít za rokoukou, ale baví mě to, určitě víc než auta, který jsem řídil předtím. Vůz jede ve třídě H4, kde nemá zrovna jednoduchou pozici mezi plejádou dalších historicky prověřených silných aut. Tak soupeři jsou všichni, že jo, jako jednou se to povede líp, jednou hůř někomu a hlavně všechny ty Cosworthy a ty Lancie, prostě to je velký soupeř. Na rally Železné hory se závodilo celkem ve 12 třídách budovaných do Českomoravského poháru. Začneme od těch nejslabších historiků. H1 vyhrála posádka Jaromír Zajíc, Marek Machulda ve voze Trabant P601.
Třídu H2 opanoval tento Fiat Abarth s posádkou Pavel Dušek a Zdeňka Vosecká. Třídu H3, ze které odpadly jak Kolář, tak Urban, vyhrál Martin Gdér s navigátorem Radkem Sladkovským s další Škodou 130 LR. Jako určitě se ještě máme co učit. Já si myslím, že hlavně si na to auto pořád ještě zvykáme. Teď jsme zase trošku udělali změnu nastavení a zase je to jiný. Na prvním místě třídy H4 dokončil Železné hory Ondřej Plechatý s touto atraktivní Mazdou, kterého navigoval František Kubů. Vavříny nejvyšší v nejsilnější třídě historiků, tedy H5, patří posádce Škody Favorit Luboši Tůmovi a Pavlovi Viktorovi. Jízdu pravidelnosti, která je též vypsaná v rámci Českomoravského poháru, vyhrála posádka Zavřel Vtípl na voze Škoda. V soudobých automobilech bylo možné bodovat v 6 třídách. A1 opanoval Michal Hůlka, navigovaný Luďkem Zrostlíkem na voze Suzuki Swift. Ve třídě A2 se na prvním místě umístila polská posádka Brylsky Spot s vozem Honda Civic. Další úspěšná polská posádka Bartolt Višniewski z BMW 318 vyhrála třídu A3. A4 opanoval Michal Černý, navigovaný Miloslavem Volínem s vozem Mitsubishi Lancer Evo 9. Jan Vaško se spolujezdcem Vladimírem Novotným na voze BMW M3 zvítězili ve třídě A5. Třídu A6, kde je možné vidět zápolit hlavně dýzlová auta, vyhrála posádka Ondřej a Vít Sobotkovi se Škodou Fabia. A jak dopadly Železné hory v absolutním pořadí? Na třetím místě se umístila posádka Gajar Vanický s Mitsubishi 5. evoluce. Druhé místo nakonec vybojoval polský jezdec Janusz Lelek s 9. evolucí Mitsubishi. Absolutním vítězem 16. ročníku Auto in Rally Železné hory se stal Michal Černý s další Evo 9. I on se ale v průběhu závodu zapotil. No, tak bylo to těžký, ráno nám nějak nesedly gumy, dost to klouzalo, potom se udělalo teplo, takže zašlo i velký horko. V těch autech je opravdu takový horko, že jsme měli problém udržet nějakou tu tělesnou teplotu, takže jsme se snažili hodně pít. No a dojeli jsme do cíle, tak jsme spokojení. Já si myslím, že výkon řidiče je vynikající, ale zlepšovat je vždycky co, samozřejmě, to je jasný, ale jde dobře, perfektně. Jelikož v dnešní době není jednoduché uspořádat podobný závod, jako byl ten v okolí města Chrudim, dejme tedy závěrem slovo řediteli rally. To poděkování patří všem těm starostům a starostkám, které dokáží nám dát důvěru a na zastupitelstvech vykomunikovat význam této mezinárodní soutěže. A to, že to není prostě, řekněme, nějaká zábava, ale že to je činnost, která vede mladé motoristy k disciplíně. A musím říct, že dneska se projevilo, že opravdu ten přístup těch pořadatelů stojí za zmínku a za velký poděkování každému z nich a bez toho posledního jednotlivce. Kdyby nebyl tam, kde má být a nedělal to, co má dělat, by ta soutěž tu hodnotu neměla. Takže velký poděkování opravdu každému, kdo nám tady s tou soutěží pomáhá a nemůžeme ho tady vyjmenovat. Českomoravský pohár v rally bude pokračovat svou 5. soutěží, a to konkrétně 22. a 23. září v okolí města Bamberg, kde se uskuteční rally Sudety. Do té doby tedy z hobby rally na viděnou.